Ahoj holky, krásný den, máme tady 10. hodinu a spolu s ní připravený krásný nový téma a sice znáte jistě suchou pokožku, svědivou. Každá z nás to jednou zažila určitě v těhotenství, před těhotenstvím, možná někdo má tak tropický, ne, chronický zánět, vlastně zánětlivé onemocnění pokožky. A my jsme si s Lucinkou dneska toto téma vybrali z toho důvodu, že ekzém a lupenka je velmi, velmi, velmi rozsáhlé téma a postihuje prostě kde koho. Takže Lucinka a já se zabýváme vlastně střevním mikrobiomem. Lucinka 2 roky, já rok. A vždycky, když se něco nového naučíme, tak vás s tím chceme taky seznámit. Takže proto dneska takovéhle krásné téma. A co nás dneska čeká? No jdeme hnedka na to. Takže Luci, prosím tě, jak vzniká ekzém? Tak ahoj, taky všichni zdravím do záznamu. A dneska téma ekzema lupenka, proč? Protože je to, jak řekla Marketka, hodně rozsáhlý, rozšířený onemocnění a postihuje poměrně vysokou už procento naší populace v České republice. Začalo to být docela fenomén a uvádí se, že vznik lupenky i ekzému je na nejvyšší procentuálně pravděpodobnost vlastně psychické onemocnění, tedy stresové onemocnění, stresového původu. A dá se říct, že lidi, kteří trpí i nízkým sebevědomím, mají stres a nepřipadají si jej v životě nějak vážně, nebo že by měli zastoupení nějaký svůj vnitřní nebo životní silný postoj. Což je taková otázka, proč tedy postihuje onemocnění malé děti. Často je to předávaný právě při těhotenství z maminek, často je to spojený i dalšími faktory, jako je nesprávná životospráva, tedy spoustu rodičů vlastně kouří, pijou a to dítě v tom vlastně vyrůstá, má to na ně ten dopad. Patří do toho samozřejmě i životospráva, což v dnešní těžký nebo zrychlený době najít vyvážený jídla a potraviny, jakož už jsme to měli u několika předchozích témat, tak zase se to opakuje. Ve chvíli, kdy máme špatně postavený jídelníček, nevyrovnaný a převládají více sacharidy, cukry, jednoduchý cukry, tak v chvíli vzniká zánět. A dostáváme se k tomu velkému tématu, protože ekzém i lupenka jsou zánětlivý, neinfekční onemocnění, který vlastně jsou způsobený dalším kolotočem, kdy si v těle podporujeme určitý druh zánětu. Jak jsme měli minulé témata o zánětu, tak víme, že když je zánět, tak naše nepřátelské bakterie ve střevním mikrobiomu vyvolávají pocit na sladký, my se živíme cukrem a tím si vyvoláváme vlastně záněty. No a jedním z těchto zánětů právě může být takový ukazatel, že nám na kůži začnou výjíždět znaky lupénky nebo ekzému. Holky, Teresko, Marketko, můžete každá říct nějakou vlastní zkušenost třeba k lupence nebo k ekzému, nebo udělat rozdíl mezi tím? Já teda začnu, protože s ekzémem se hodně setkávají právě, jak už jsem řekla na začátku, holky, které buď to jsou těhotný, anebo porodí a začne jim vyrážet ekzém. Takže to přikládáme tomu, jakože to má z velké části na svědomí to, že děťátko pak potřebuje spoustu živin z nás a my je naopak nedostáváme zpátky, takže vlastně to tělo se nějak projevuje. Takže se to nějak projevuje. A nebo když začnou holky kojit. Když začnou kojit. Většinou teda to zmizí, co mám zkušenosti, ale samozřejmě furt tam jako ty živiny u nás chybí, že jo. A to miminko je bere stále pořád dokola. Takže je fajn prostě, když se na to podíváme a já vím, že toho Lucinko určitě řekneš i později, ale než mazat krémama, je opravdu důležité se mrknout na to, co nám v těle chybí. Ne, že prostě zamažeme suchou pokožku, aby byla zase hladká, ale musíme se mrknout
zevnitř. I jak si to říkám, jaký polopatě, ale Teres, jaký je rozdíl mezi ekzémem a lupenkou? Mezi exémem a lupenkou je ten, že vlastně lupenka to je daleko rychlejší obnovení kůže. Kůže se nám vlastně obnovuje během 27 nebo 30 dnů a ta kůže díky lupenky rychleji obnovuje. Jsou to červené ložiska a je to vlastně ohraničené, jsou to spíš jako mapy. Zatímco ten exém se jako rozleze a je to suché. Jo, jako. No ale já třeba mám spíš zkušenosti, jako osobně, my jsme v rodině nikdy netrpěli jako exémem takhle, s tímhle jako osobní zkušenosti nemám. Ale od kamarádek mám zkušenosti, že vážně na střední, už na kosmetické, kdy kamarádka trpěla velkýma exémama, tak jak si spravila přesně ten jídelníček a začala se zajímat o to, co jedla, jak hlavně co jedla, tak se jí to začalo postupně jako zlepšovat. Ale je to i běh na dlouhou trať, že vlastně se jí to nezlepšilo hned, ale třeba až za půl roku, jo. A vím, že taky musela si dávat pozor vlastně na ty doplňky jako stravy, jo. A teďka, co mám druhou kamarádku, tak vím, že její syn třeba vůbec nemůže, musela si dávat i na praní pozor, a jak jsou ty různé kuličky do vody pro děcka, ty šumivé tabletky a takhle, tak to třeba vůbec nemůže používat. A taky hodně jako vařila mu, pekla mu svoje pečivo a takhle a teďka musím říct, že je mu 3 roky a už může postupně jako lepek, mléko a tady tyhle ty věci, jo. Ale na začátku opravdu musela jak ona držet dietu během kojení, tak i jako ten malý, no. Takže já osobně si myslím, že u toho exému jsou důležité střeva. Jo, protože krém prostě nemám ty zkušenosti, že by krém pomáhal, jo, co mám lidí kolem sebe, ale že opravdu, když se hodně zaměřili na střeva a na stravu, tak to postupně prostě šlo. Super. Samozřejmě jsou faktory, které exém ještě zhoršují. Jak si právě říkala, koupací prostředky, šampony různý, péče o tělo, péče o pleť, stresové faktory, když se jedná o dospěláky, v práci třeba stresík. No je toho hodně, vnější prostředí a takže zhoršovat exém nikdo nechce, chceme se ho zbavit. A jak jste se obě holky dotkly tématu toho prostředí uvnitř, tak ono se to vlastně hodně odvíjí od našeho pH nastavení ve střevech. Protože ve chvíli, kdy máme vlastně zánět a máme vlastně ve střevech převládají nepřátelské bakterie, tak samozřejmě nám často poklesne nebo se zvýší, změní se přirozený prostředí ve střevech, tedy je naše pH. A my víme, aby jsme doladili pH ve střevech, tak potřebujeme doladit laktobacily. Takže se často uvádí právě zařazení laktobacilů do potravin, do naší životosprávy, aby jsme zařadili laktobacily. A jak jste řekli, vynechat všechno dráždivý, co nás na exém a na lupenku podráždí a vyhýbat se stresu, škodlivinám, ale i právě prostředkům, který přímo souvisí s povrchem té kůže, tedy když se něco oblíkáme, něco, co nás může dráždit, ať už je to nějaký krémy, i ovzduší, vlastně i voňavý nebo nevoňavý prostředí, jakoby kolem nás, když je něco hodně naparfémovaný, tak to může dráždit. A když budeme se chtít podívat na to, teda, jak najít nějakou cestu, jak z exému jako doslova ven, tak i Markétko, ty jsi to řekla, že vlastně je určitá cesta a to je mastičkování a mazání. A my, když si představíme nějaký ložisko na kůži, tak úplně logicky rozumím, když si tam dáme nějakou mastičku, tak ona nám to protlačí zpátky dovnitř a uleví nám zhora. Ale ten problém nám jakoby fakt doslova zatlačí dovnitř. A my můžeme mít exém i lupenku z několika důvodů, nebo ten proces toho problému může mít víc směrů. A těch vlivů je několik, co jsme si řekli, ale to, proč to doslovně vzniká,
tak to může být jednak z toho, že třeba ve střevech je špatný prostředí a nám to proniká do krevního oběhu a jak nám krev proudí a nemá v sobě úplně obsah, který by měl, nebo má v sobě obsah z těch střev, tak nám to může prosakovat na kůži ven. A je to vlastně první, Šimonku, krabička prostě, ne? Teď si, jo? A nám to prosakuje skrze tu kůži ven. Takže jakoby je možnost podívat se dovnitř do těch střev a zabezpečit to, aby se nám nedostávalo nic skrze střeva do krevního oběhu. To je jedna z možností, jak vlastně úplně zneškodnit příčinu toho ekzému, toho problému. A tou rozhodně nejsou mastičky. Luci, myslíš si, že teda je možnost vlastně trvale se zbavit ekzému? Dokonce jsou příběhy, reference, zkušenosti lidí, kteří opravdu se ekzému plně a plnohodnotně zbavili. Možná trošičku odbočím, ale neodpustím si citovat pana doktora Ryšávku, našeho českého mikrobiologa, který je velmi uznávaný nejenom u nás v Čechách, ale i po celé Evropě. A jeho přednášky opravdu sahají do několika jazyků. A on vlastně hovořil o tom, že spoustu lidí si řekne, že jejich tělo je alergický na oříšek, že jejich tělo je alergický na jinou potravinu. Začnou z toho právě vyrážet buď alergie na kůži, nebo nějaká bolestivá, že jo, nějaký bolestivý ukázka břicha, nebo zvracení, nebo otoky. A on řekl, že vlastně naše tělo nemá alergii, že to že takhle to jakoby nefunguje, že vlastně my, když sníme nějakou potravinu, tak to není, že bychom na ní byli alergičtí, ale že to znamená, že naše tělo je nastavený tak, že ji neumí zpracovat. A proč je nastavený, že neumí zpracovat určitý druh potraviny? Protože nefunguje správně. Proč nefunguje správně? Protože ho potřebujeme nakrmit tím správným, aby to správný, co tam má žít a dělat svoji práci, tak aby tam mělo z čeho žít, množilo se, potom to okolí, v čemž je tedy střevní mikrobiom, aby byl zdravý, takže ho uzdravit a stále tam doplňovat ty minerály, vitamíny a potřebné látky k tomu, aby ten celek jako takovej tam dokázal žít a hodovat a nepřevládlo tam to špatný. Takže on říká, že ve chvíli, kdy naladíme správný chod, zdravý chod našeho vnitřního motoru, potom všechno, co schroupeme, tak ten motor to schroupe. Takže jakoby ten na první pohled projev alergie, ekzému, lupenky, tak to všechno je zkrátka taková ukázka, taky zrcadlo toho, že uvnitř to nefunguje tak, aby to správně schroupalo to, co mu tam posíláme. Když to řeknu úplně jednoduše. To je super. Naše webináře by měly být jednoduché a srozumitelné. Přesně tak. Tak super, tak když uděláme takovou rekapitulaci, mít ekzém může úplně kdokoliv. Těhotná, dítě, žena, muž, starý, mladý, je to jedno, prostě kdokoliv. Proč vzniká? Protože nám správně nestřebávají střeva, jsou třeba polopropustný a do oběhu se dostávají nečistoty, takže tělo je asi zřejmě třeba detoxikovat a vyčistit a pomoct mu a přijímat potraviny, které nakrmí správné bakterie, aby se tam dobře živily, aby se tam dobře množily. Krémy nám pomůžou, oni uleví, vím, mám kamaráda, jemu ulevuje krém za nevím ani kolik stojí peněz, ale ulevuje mu a spotřebuje ho velké množství. Ale je to krátkodobý, pomůžu si od svědění třeba. Jo, no, zapomněla jsem na něco. Takže cesta tu určitě je. Nastavíme to prostředí i vnější, tedy ten mimo stres a co nejpříjemnější, nejzdravější okolí pro nás, tedy vyhnout se zakouřeným prostorům a stresovým okamžikům, situacím. Jasně, pokud je to možné. Mě by ještě zajímalo vlastně, že doktoři hlavně píšou kortikoidy. Co vlastně přesně jsou ty kortikoidy a proč se to píše hlavně na ten ekzém? To by mě jako upřímně zajímalo. Teď ke konci se tato otázka hodí víc než kdy jindy,
protože kortikoidy je příští téma příštího webináře a bude to téma, kterému se víc trošku budeme věnovat. Tady bych tě mohla ve 2 větách odpovědět, ale protože to je trošičku téma dneska, který hýbe světem a hodně se tohle z toho ohýbá, tak jsem se rozhodla, že kortikoidy bychom mohli použít jako celý webinář příštího Jo, úterý. Skvělé. tak to je Hned mi to super, taky to je napadlo. paráda. Tak jo, holky, díky moc, že jste přišli. Je skvělé, že máme záznam. Takže zdravíme do záznamu a Ano, neváhejte, zdravíme. nebojte se přijít a být součástí tadyhle krásné skupinky a využijte naše vzdělávací osvětu webináře zdarma. Tak jo, holky, mějte krásný den. Pa, pa. Ahoj! Ahoj.